Tak já jsem moc rád, že jsem mezi váma. A teďka se nám toho doma trošku nahrnulo, takže jsem si ani nevšiml, že mám být kázání. Ale Pán Bůh je tak úžasný, že ve chvíli, kdy mi to žena tak asi před třemi dny prostě koukla na kalendář a zjistila, že jsem to tam zaškrtl, tak jsem zjistil, že mám spoustu úžasných myšlenek vlastně, které jsem nějak jako spojoval a nějak mi to nešlo. A nakonec Pán Bůh prostě včera takové to osvícení, jo, kdy se mi spojilo, jak je nespojitelné. Jo? A já věřím, že možná z toho také něco budete mít. Já bych začal Matoušem 20. kapitola, 1. verš. Matouš 20. kapitola od 1. verše. Pokud to někdo najde dřív, může klidně. Už jsem našel. Neboť s královstvím nebeským je to tak, jako když jeden hospodář hned ráno vyšel najmout dělníky na svou vinici. Smluvil s dělníky denár na den a poslal je na vinici. Když znovu vyšel o 9. hodině, věděl, jak jiní stojí nečinně na trhu a řekl jim, jděte i vy na mou vinici a já vám dám, co bude spravedlivé. Oni šli, vyšel opět kolem poledne i kolem 3. hodiny odpoledne a učinil právě tak. Když vyšel kolem 5. hodiny odpoledne, našel tam další, jak tam stojí a řekl jim, co tu stojíte, celý den nečinně. Odpověděli mu, nikdo nás nenajal. On jim řekne, jděte i vy na mou vinici. Když byl večer, řekl pán vinice svému správci, zavolej dělníky a vyplatím mzdu, a to od posledního k prvním. Tak přišli ti, kteří pracovali od 5 odpoledne a každý dostal denár. Když přišli ti první, měli za to, že dostanou víc, ale oni dostali po denáru. Vzali ho a reptali proti hospodáři. Tihle poslední dělali jednu hodinu a ty jsi jim dal stejně jako nám, kteří jsme nesli tíhu dne a vedro. On však odpověděl jednomu z nich. Příteli, nekřivdím ti. Nesmluvil jsi se mnou denár za den? Vezmi to, co ti patří a jdi. Já chci tomu poslednímu dát jako tobě. Nemohu si se svým majetkem udělat, co chci? Nebo snad tvé oko závidí, že jsem dobrý? Tak budou poslední první a první budou poslední. No a toto je podobenství, při kterém, když to člověk prostě čte, a je jako bez takových těch všelijakých nápověd, ano, tak první, co je, se mu otevře kudla v kapse. Protože proč? Tak dobrý, jako náš Bůh je spravedlivý, ale jako ti, co teda jo, jako dělají prostě dlouho, tak dostanou to též, jo, co prostě tam ten, co tam jako v podstatě už ani nemusel chodit, jo, jako někdy 5. odpoledne, jako tak. Někdy si to špatně vysvětlujeme, prostě si říkáme, že to je vlastně o křesťanech, jo. Ale já si zase na druhou stranu nedovedu představit prostě v nebi, že by ten, kdo byl na misijních polích třeba 20 let, jo, že by prostě se tam před Ježíšem postavil a řekl by, a jak to, že je tady ten, co tam vymetal hospody, jo, jako prostě, a teďka, co já si pamatuju, tak se obrátil těsně před tím, než ho zajelo to auto, jo, jako já to trošku nadsázka. Nedovedu si, čili myslím si, že o tom to jako není. Vysvětlení je ve verši číslo 1. Neboť s královstvím nebeským je to tak, s královstvím nebeským. Ježíš vůbec nevysvětluje nějaké vztahy mezi zachráněnými lidma. To je první věc, ano, ale vysvětluje, jak je to s královstvím nebeským. A s královstvím nebeským se to má tak, že je to úplně jinak, než bychom čekali. Je to, jak to bylo dneska v tom sobotní škole, v té anekdotě, všechno je jinak, ano. A nám se to strašně špatně chápe. První poučení, co z toho máme, že nemáme šanci pochopit principy Božího království, dokud to budeme porovnávat se sebou, se svými vlastními měřítky, ano, se svými vlastními metodami. Takže nemáme šanci pochopit principy Božího království. Nemáme šanci vůbec jako vniknout do toho Božího království. Podobný je i příběh o marnotratném synovi. Tam už je to takový trošku jako zřetelnější, ale zase, jo,
ten, co vlastně žil, jak se to řekne, marnotratně, nezodpovědně, ano. A prostě, když teda už neměl, nevěděl, z které do které, že, tak se vrací. A otec prostě říká, je, to je bezva, on se mi vrátil, to je bezvadný. A tam ten starší syn prostě říkal, jako co? Jako já tady celou dobu se snažím, namáhám, jo? A zase z našeho lidského pohledu, a kde je tady ta spravedlnost? Boží království o spravedlnosti, to je o milosti. Přišla za mnou teďka jedna žákyně, chtěla si spravit známku a teď mi říká, ta učitelská spravedlnost je stejně nějaká divná. Já říkám, jako proč? Já jsem se tady naučila, jako jo, prostě, a nic, jako jo, prostě, jako už to nešlo. Já říkám, a to, že třeba celou dobu, jo, jako, že na tebe měli posvíceno, jo, že tě za celou dobu třeba kolikrát jako nevyvolal, že tě neskoupali, v tom, jako vidíš to v pořádku, jako. Dneska vy vždycky vidíte to, že někdo teďka zrovna vám šlápl na kuří oko, že vás zrovna někdo vyvolal, jako když jste nebyli připraveni. Ale, nebo že třeba, dejme tomu, mě řeknou, pane učiteli, jako podívejte se, jako tam se děcka baví, jako prostě vy to celou dobu přehlížíte a teďka já tady promluvím, já říkám, tak podívej se, za prvý, nevšiml jsi, kolikrát jsem třeba odpustil, jo, prostě, nebo kolikrát jsem toleroval, jako si smyslel, jako že tě nevidím, já jsem tě tam třeba viděl s tím mobilem, jo, jako. Ale říkal jsem si, jako prostě dáš pokoj, jo. Čili vidíte jenom to, co prostě vidět chcete. Vy nevidíte, jak doopravdy se k vám život chová. A pak jsem se podal takovou zajímavou otázku. Jsem nás, chtěli byste se, aby se k vám život choval spravedlivě? Opravdu? Abyste všechno, co uděláte prostě proti zákonu, jo, proti tady, aby se vám to opravdu vrátilo? Chtěli byste opravdu, aby k vám život byl spravedlivý? Já bych nechtěl teda. Já myslím, že byl tak domodrákovaný, tak dobitej prostě, ani bych práci, myslím, už neměl. Když si kolikrát jsem přišel nepřipravený jako, jo, do práce třeba, ať už to bylo třeba z důvodu, bychom řekli, odůvodnitelné, jo, třeba jestli jsem byl unavený nebo tak, nebo že to bylo trochu moc na mě, a nebo i z důvodu lajdáctví, kolikrát pán Bůh prostě lecos cokoliv překryl, jo, jako kdy mě mohli vlastně oni nějakým způsobem ti žáci sežrat v vozovkách, tak pán Bůh se prostě ke mně zachoval milosrdně. A já bych opravdu nechtěl, aby se ke mně pán Bůh choval spravedlivě. Proč jsem říkal, chci spojit nespojitelné? Jak jsem říkal, že to boží, principy Božího království můžeme pochopit jenom tehdy, pokud pán Bůh nám do toho vnese trochu světla. Souhlasíte? My sami prostě to nebudeme schopni pochopit. V Janovi 3.19 se říká, že hřích je v tom, že světlo přišlo na svět, ale lidé si více zamilovali tmu. Ano. Jsem přemýšlel nad tím, jak si může člověk zamilovat tmu. Světlo přišlo na svět. To nás ještě teďka zhasnu tady. Jo? A no, to nepůjde. To by musela být úplná tma. A teď by tady pronikl paprsek světla. Jaká je jediná šance milovat tmu? Může se před ním schovám. No, není možno vyrobit nějakou tmu, jako tma prostě je, a do toho přijde světlo. Tady jsou dvě možnosti. Buď vejdu do toho světla, anebo radši zůstanu v té tmě. A když vlastně žijete celou dobu ve tmě a teď přijde světlo, tak co to s váma dělá? To bolí. To bolí, přátelé. Normálně to řeže do těch očí, než si prostě zvyknete. A možná byste v tu chvíli mohli, jako kdybyste třeba celou dobu, jo, jako nic byste nevěděli, byli jste čistě hypoteticky, žijete prostě neustále někde v jeskyni, ve tmě. A teď by najednou, jo, prostě přišlo něco nového, jo, to světlo. To je něco, s čím nemáte zkušenost. Jo. Teďka první, co je teda, bolí to, jo, bolí to prostě. A teprve až druhá zkušenost, a to je nový svět, to je něco úplně jiného. Tak jsem se ptal, proč vlastně člověk miluje tmu? No, protože je to naše zkušenost. My nemáme zkušenosti, dokud nepoznáme Pána Boha se světlem, a tak se ho bojíme.
Jít ke světlu znamená něco obětovat, nechat si udělat operaci. Problém je, že potom pouze vlastně skrze zkušenost jsme schopni začít chápat něco víc. Ano? Myslím si, že ani andělé v nebi nebyli schopni pochopit, co to je hřích, než k tomu došlo. Jo? Věřím prostě, já jsem třeba dumal nad tím, Helen Whiteová píše, že když by byla nějaká pochybnost nebo něco, tak Ježíš ukáže probodené ruce. Jo? Já jsem tak přemýšlel nad tím, a proč vlastně to nemohl teda, jo, jako proč to musí všechno takhle zproběhnout, proč to nemohl ukázat, jako, no nemohl, protože žádná zkušenost se zlem nebyla ve vesmíru. Ano? A on vlastně teďka jenom ukáže a všem bude jasno. Jo? Kdyby náhodou vznikla nějaká pochybnost, tak ta pochybnost je prostě pryč tu chvíli. Všem bude jasno. Protože všichni vědí, jak to s Ježíšem Kristem vlastně bylo. S hříchem se to nás vlastně učí tady ta podobenství o tom, jako bych řekl, nespravedlivém správci, o marnotratném synovi, takže s hříchem se dá bojovat jedině milostí. Ano? Prostě bez nějakého porovnávání, kdo je lepší, kdo je horší, ale kdo potřebuje pomoct. Jo? Bůh nepřišel nás moralizovat, nepřišel nás prostě, jak se to řekne, nepřišel nás usměrňovat, nepřišel z nás dělat v úvodovkách dobré, lepší lidi. On nás přišel zachránit. Říká, že já jsem přišel, aby měli život a měli ho v hojnosti. A život, jak jsme se už o tom bavili, život znamená prostě prožívat plně každou situaci, každou vteřinu, každý okamžik. My se o tom bavili, někdo se třeba může hnát jako za tím majetkem, může vybudovat obrovské impérium, ano, a přitom ani si to neužije, jo, protože ani vlastně vůbec ne, jo, prostě má nalajnovaný ten den, jako a teďka toto splní, toto, teďka tady s investory se domluvit, tady, já nevím ani, jako já jsem nikdy nebyl podnikatelem, takže ani nevím, kam to jako, ale ani si to neužije, prostě rodina pryč, manželka, prostě nic, jako jenom prostě jediné, co bude to impérium a teď nakonec prostě abác, jako přijde infarkt jako a konečná. Takže on ani nevnímá třeba, když jedná s těmi investory, protože on vnímá pouze pravidla hry v tom směru, jako já musím prostě tak, abych z toho získal co nejvíc. To je celý. Že ten investor třeba, dejme tomu, má doma nějakou krásnou sbírku obrazů, jo, nebo ne, to prostě na to není čas. Ten člověk jede. Tak to může být i klidně jako s náma. Když mě v Kaloni umřela maminka, tak zase jsem prožil jako určitou zkušenost a říkal jsem poznal, že bych to nevyměnil jako to, co jsem prostě prožil, jako tady toto, ani za to, kdyby mě prostě splatili hypotéku. No, protože tím, že prožíváme některé zkušenosti, tak fakt jako nějakým způsobem prostě se nám ty oči a ty obzory vlastně otvírají. Problém je, že jak vlastně k těm zkušenostem jako přistoupíme, jak to vezmeme, z jaké perspektivy. Jak to teda udělat, protože dárcem vlastně světla je Pán Bůh. A jak jsem říkal, ten Pán Bůh vlastně působí v nás, bo on na nás působí tím světlem a ono nás to může i zraňovat, nás to může bolet. Izajáš 58, 6 až 11. Zdali pak půst, který já si přeji, není toto, rozevřít okovy své vole, rozvázat dha, dát ujařmeným volnost, každého rozbít.
Což pak nemáš lámat svůj chléb hladovému, přijmout do domu utištěné, ty, kdo jsou bez přístřeší, vidíš-li na jeho obléknout ho, nebýt netečný k vlastní krvi, tehdy vyrazí jak jitřenka tvé světlo a rychle se zhojí tvá rána. Před tebou půjde tvá spravedlnost, za tebou bude se ubírat Hospodinova sláva. A ještě, ale mě tady už zaujalo, rychle se zhojí tvá rána. To znamená, vyjdeš-li sám ze sebe, ano, tak se začnou dít věci. Začneš být i duchovně uzdraven. Když se začneš zajímat o lidi kolem sebe, tak začneš být duchovně zdravý. A dokonce poneseš i jakési světlo. No? Nějak budeš i druhým svítit na cestu. Jenže právě jak to udělat, jak jsem říkal, my máme zkušenosti s tou tmou. Jak to udělat, abychom dovolili Pánu Bohu, aby provedl tu operaci. Já si myslím, že první věc je víra. Když jsme byli malí a měli jsme jít k zubnímu, to není moc příjemná zkušenost, ale maminka tam seděla, že s náma, nebo tatínek, rodiče, a ne, že by to bolelo míň, ale trošku ochotněji jsme šli do toho křesla, protože jsme věděli, že to pro nás bude dobré. No, nebo nevěděli jsme, jako nechápali jsme, co to je kaz, že? Jako co bakterie, jo, tady toto, možná tak nějak teoreticky mlhavě, takový jedničkáři z nás, prostě si to možná dokázali. Ale stejně, to, že tam vlastně byli ti rodiče, tak to nás přimělo k tomu, jakom teda se nechali ošetřit. Možná i to, že už to jako trochu bolelo. Někdo řekne víra. Já myslím takovou tu aktivní, třeba teď mířím sám na sebe. Budu věřit, že když budu cvičit, tak se mi zlepší můj zdravotní stav. Že vás takový lenoch, jako já. Myslíte, že Pán Bůh s tím něco může dělat? A představte si to, že skrze tu víru, já jsem se za to modlil prostě, tak Pán Bůh opravdu, jsem mu říkal, se mnou nehneš, jako jo, prostě, se mnou fakt nehneš, nemá šanci, že mě pohyb nezajímá, tělocvik mě nezajímal, z těho jsem měl dvojku. A přesto Pán Bůh způsobil jako v životě zázrak skrze ženu, která prostě, jak mám teďka to domácí vyučování, tak ona bere vždycky děti každé ráno na rozcvičku, vlastně vyběhnou tam na kopec. A teď jsem mi začala říkat, jak je to úžasný, jo, že vlastně nemohla dýchat pořádně a že teď, je to, že teď se nejde bez těch rozcviček představit, jo, ten život. Já jsem si říkal, že teda dovedu představit. Ale Pán Bůh způsobil jinou věc, nebo nebyl to Pán Bůh, jako zase to bylo moje jako nezodpovědnost, nebo jak bych to řekl, usnul jsem za volantem, že auto nemáme, máme teďka už jenom 5 míst, ještě k tomu půjčené. A tak když chceme je do sboru, tak těch 5 jede autem, že, žena s dětma. A já a Béďa vždycky jdeme pěkně pěšky, takových 15 až 20 minut, jo, jako na rozcestí, jo, protože samozřejmě to nejde z té zastávky, co máme těsně u nosu. Ale je to tam. A najednou jsem zjistil, že to strašně bezvadný, že to je perfektní, fakt jako se procházet. A to jsem udělal vlastně tu, jo, zkušenost vlastně s tím, já nevím, jako kdybych nevěřil, jako, tak proč bych chodil v sobotu do sboru, že? Takže mě to vlastně svým způsobem jako vytáhlo a najednou jsem zjistil, ano, Pane Bože, ty máš pravdu. A dokud jsem si do toho nekousl, jo, dokud jsem to neprožil, tak mě to světlo vlastně, jo, spíš trápilo, jako než že by to. Nebo věříte třeba, že teda, když budete se zajímat o druhé, tak jako vlastně děláte to nejlepší sami pro sebe? Věříte, že opravdu budete šťastní? Další je vděčnost. Čili víra potom je vděčnost. My, když jsme byli malí, tak nás rodiče naučili takovou věc, a sice, že všechno je automaticky tady pro nás. Jo? Všechno se točí kolem vás. Jo? Na všechno máte nárok. Máte nárok na rodičovské ošetření, na oblečení, jo, na jídlo, na to všechno máte přece nárok. Jo?
Ale vděčnost si je vědoma toho, že nemáte nárok na vůbec nic. Vám to řeknu takhle asi. Naše děti třeba trpí někdy takovým tím syndromem, jak se mají špatně, a tady to jim řeknu. Teďka učím, jo, tam ve škole jedna dívenka, teda jeden chlapec teďka nedávno šel prostě do pasťáku proto, že vykradl samoobsluhu. Víte proč? Ne proto, že by to jako byl nějaký adrenalin nebo tady toto, ale prostě protože měl hlad. Či rodiče mu nedávají to základní. Ano? A říkám, myslíte, že to je tak strašně samozřejmý? A někdo říká, a my si to potom převádíme takhle i na Pána Boha, jo, prostě. Přece Pán Bůh je, když si nás stvořil, tak je povinen se o nás postarat. Napadlo vás někdy, že ten Pán Bůh by byl takové myšlení třeba, jako někdy mají někteří autoři zvrácených hororů a takových věcí třeba, že by si nás stvořil proto, aby si s náma pohrál tak pěkně, jako. My to všechno bereme všechno automaticky samozřejmě. No, jasně, je tady, dneska jsme o tom, mám dvě oči, uši, jo, prostě vidím, slyším, paráda, ne paráda, to je normální prostě. No co tam, že on to nemá, to jeho problém, jako, ale já to mám. Takže já vůbec se o to nezajímám. Všimli jste si, že fakt si začínáme těch věcí, o kterých opravdu, na kterých má, které mají smysl na tomto světě, si začínáme vážit teprve, až o ně vlastně přicházíme. Co nám brání vděčnosti, tak je to závist. Jo? Já něco mám a mám z toho radost. Do té doby, než si všimnu, že soused má větší dům, já mám dobrý dům, do té doby jsem spokojen, a soused má větší, to přece není fér. Nebo nespokojenost typu málo. No, znáte to, dítě, dáte mu třeba čtvereček čokolády. To zpřehnal, ne? Jako já jsem chtěl celou čokoládu. A nebo nespokojenost typu kvalita, že? To znamená, něco dostanete od svého partnera třeba, jo, on vám třeba dá ponožky a vy řeknete, ponožky, se zbláznil, ponožek mám. A vůbec vás nenapadne, že fajn, že ten partner vám vůbec něco dal, jako, jo. Mně se velmi líbilo teďka, jak můj nejstarší syn, on dostal od babičky nějaký dárek, prostě, že může jít nějakému lepšímu holičovi, jo, tam jako tady toto. A to byla zajímavá věc, co on řekl, my jsme ho ptali, jako, ty jsi toho nebyl, že, moc jako nadšený, jo, ty bys radši ty peníze dostal. On říkal, ne, já jsem si uvědomil, jaký já jsem hnusnej vlastně, jo, že babička mě nic vlastně dát nemusela. To tak? Musela mu babička něco dávat? Narozeniny přece musí se, ne? Tak to je? Tak to není. K čemu vlastně vůbec ta vděčnost je? Jak funguje? Zase tady to vychází z našeho špatného pochopení, protože my si myslíme, že když tomu, kdo nám něco dal, nic nedáme, jako jo, tak vlastně on si za to nic nekoupí, když vyjádříme pouze slova díku. My si neuvědomujeme to, že kolikrát, že někdo nám dává něco proto, že chce, že nám chce udělat radost. A ta vděčnost nedělá nic v uvozovkách, nic víc, nic méně než to, že navazuje vztah mezi dárcem a obdarovaným. A to je vlastně to, proč i Pán Bůh nám ty dary dává, aby vznikl vztah mezi dárcem a obdarovaným. Proto nebojte se, prostě, pokud z něčeho máte radost, tak říct Pánu Bohu, prostě vyjádřit svoje díky. Pokud jste si uvědomili, jak je to fajn, že jste zdraví, poděkujte Pánu Bohu za to. Pokud jste vděční za to, třeba, že máte dobré myšlenky, poděkujte Pánu Bohu za to. On si za to fakt nic nekoupí, skutečně ne, ale on z toho má radost. A jestli ne, tak jsem špatně četl Bibli potom. Jo, pak by to všechno byla nějaká komedie. On, Pán Bůh, nemá radost prostě z takových těch našich strojených, jako děkuji ti, Pane Bože, za krásný den, a když ani neuvažuji, co jako vlastně vůbec jsem prožil. Jako tady to. Ale on má radost z toho opravdu, když, já myslím, že i ty vaše děti, jako když vy jim něco dáte, a teďka on vám padne kolem krku třeba, tak to je něco úžasného.
A přitom to kolikrát není ani žádná třeba velká věc. Problém je v naší dnešní přeekonomizované společnosti se na všechno dívá trošku jinak. Pak tu máme další věc a to je rozhodnutí. Filipským 2.13. Neboť je to Bůh, který ve vás působí, že chcete i činíte, co se mu líbí. A já jsem si kdysi myslel, že jako by nám bral svobodnou vůli, jo? Protože chceme, činíme, že to patří k sobě. To není pravda. Protože mezi tím chtěním a činěním je rozhodnutí. Ten si uvědomil až teprve nedávno. A Pán Bůh chce říct, že to, že chceme něco pěkného udělat třeba pro druhé, že se to vůbec zrodí v těch našich hlavách, nebo apoštol Pavel vlastně nám to vyjadřuje, že to pochází od Pána Boha. A to potom, když se rozhodneme, že to uděláme, tak ta síla k tomu a všechno vlastně ostatní, tak to zase máme od Pána Boha. Ale to rozhodnutí, když ta myšlenka přijde, tak to je na nás. To je jediné, co my děláme. Protože jsme na tomto světě nemáme vůbec nic. Nic jsme nevyrobili, nic jsme nepřinesli. Ano. A jediné, co můžeme, tak vlastně vstoupili jsme do určitého prostředí, kde se můžeme rozhodovat, co s tím, s těma věcma, co vlastně nás potkávají, jak s tím naložíme, s těmi myšlenkami a tak dále. Takže já říkám, další věc je rozhodnutí. Takže když na nás zapůsobí to Boží světlo, tak my se můžeme rozhodnout, ano, že to budeme následovat. Potom je tu naděje, to znamená nějaký ten výhled. Potom také ta operace se snáší lépe, protože když procházíme těžkostma a máme naději, a jak jsem říkal, už tam máme tu víru, vděčnost a ta rozhodnutí, už máme s Pánem Bohem zkušenosti, tak my víme, kdo to garantuje, tu naději. Že to bude všechno zase jinak. Protože i když já říkám, že vyšší hodnotu má, fakt jsem to teďka jako hodně nadsadil, vyšší hodnotu má život třeba v řetězech jako mučedník, než klid u televize, tak ono zase ten mučedník, který třeba dejme tomu, jako teda to prožívá, tak jako není to nic pěkného určitě. A tak v tu chvíli má tu naději, v tu chvíli používá vlastně tu naději. No a potom nejvyšší vlastně zůstává nám láska. A mi řekl, jedna starší paní, byla paní učitelka, nevím, do jaké chodila církve, jedno, a říkala si prostě, tak už jsem starší, děti mě nenavštěvují, jo. Dala jsem všechno, už ten můj život teda jako se ke mně postavili zády lidé. A zrovna v tu chvíli slyšela prostě kázání o tom, že i když člověk takhle, jako že když je člověk takhle sám, takže prostě pokud nedává lásku, tak vlastně nemůže být šťastný a nemůže být s Bohem. Říkala, co? Já? Mě opustili? Já jsem všechno dala a mě opustili a co to je? On nemluvil konkrétně k ní. A pak přišla domů a od sousedů slyšela hrozný hluk, jo, prostě, no, tam ti sousedé se přistěhovali jako s těma dětma, to je strašný. Pak si říkala, já se za nima podívám, tak upekla buchtu,
Nějak to kázání na mu zapůsobilo. Šla nahoru, zazvonila. A nebyla to, můžete věřit, že to nebyla její poslední návštěva. Jako. A najednou zase našla svůj smysl života. Ale určitě ze začátku to světlo, co přišlo vlastně, jo, tak první reakce byla odmítavá. Ale možná to, že už věděla, od koho to přichází, tak dovolila. My někdy hledáme recepty, návody, jak být zachráněn, jak být spasen. A mně se někdy líbí moudrost některých těch pohádek. Třeba teď jsem uvažoval o té pohádce Mrazík. Ivan chce být zachráněn. Hlava medvědí. Co mám dělat? Stařeček Hříbeček, dobrý skutek. No, to je jednoduchý. Tak udělám dobrý skutek. O, jaký dobrý skutek, tady máš trojníček a vidí, že to medvěd mu dal dárek, tak prostě prchá pryč. Další, chce děvečkám tam vyprat prádlo, nebo já nevím, co tam jako jim chtěl udělat za radost, jako, ale prostě jo, uvidí, tak utíkají pryč. Skoro mi to připomíná, ta nádherná paralela prostě, jo, člověk, který se snaží být dobrý sám svou, jo, proto prostě, aby se zbavil, jo, toho hříchu, tak v podstatě ale lidi zahání, jo, lidi prostě odhání od sebe. Samozřejmě někdy to i může přinést dobré, že, třeba kdyby ten byl opravdu slepý a ten tam žebral a neviděl, jako kdo mu to dal, jo, tak by z toho měl požehnání, ale nikoli v ta hlava medvědí, ta by z toho teda požehnání neměla. A potom je zajímavé, je tam ta stařenka, že naloží si ji a říká, já tě dovezu tam, kam potřebuješ, a říká, je to ještě daleko, no to je bezvadný, to bude pořádný skutek, to bude bezvadný a ono se vůbec nic neděje, jo, prostě dovede tam babičku a říká, a ona mu ještě říká takový, no, ty jsi švarný junák, děkuju ti. Děkuje, to je fajn. Vždyť jsou furt stejný, babice jedna, nepomohlo to, nemá to smysl, praštím s tím křesťanstvím. Pardon, praštím s tím. A teďka najednou jde, že, od té chaloupky, říká, babka tady ztratila hůlku, jako teď, o co se bude opírat, o co se bude prostě, jako jak si pomůže teďka v životě. Zatočí se s ním svět. A on najednou je zachráněný. Činil, jo, najednou vlastně činí vlastně pokání, jo, v podstatě vlastně uvědomuje si, teď doopravdy vlastně vykonává dobrý skutek. Dobrý skutek, co má smysl. Něco, co má opravdu. Protože myslí najednou na druhého. Já si myslím, že takhle to přichází i do našeho života, když Pánu Bohu prostě věříme a přestaneme se pokoušet jako generovat ty naše dobré skutky a začneme o Pánu Bohu přemýšlet, začneme přemýšlet o našem životě, tak začneme dělat věci, které bychom asi třeba nikdy jinak nedělali. A vyjdeme vlastně ven a rychle se zhojí ta naše rána. Najednou zjistíme, že máme vedle sebe ten nepříjemný soused třeba, za který bychom nikdy nešli, tak najednou prostě za ním jdeme, upečeme bábovku nebo něco, jo, a najednou zjistíme, že to je fajn být s druhýma. A pak Pán Bůh volá prostě dál a dál a dál. A já bych nám dneska pokoušel jsem se spojit nespojitelné. Jsem na začátku kázal, že opravdu boží hodnoty jsou někde úplně jinde, že je to vlastně úplně o něčem jiném. Že to není jenom, že to není o spravedlnosti, o tom, jako kdo je vinen, kdo není vinen, kdo si zaslouží záchranu, si nezaslouží záchranu, ale že žít v Božím království, žít pro Boha někde úplně někde jinde. A není to přitom, je to složité, protože jsme zvyklí na tu tmu kolikrát. Ale to boží světlo prostě přišlo, přichází do našeho života. A jak jsem říkal, těch pět bodů, ta víra, vděčnost, rozhodnutí, naděje, láska, možná není v tomto pořadí, jak jsem říkal, těchto pět věcí nám může udržet
abychom ty oční operace si dovolili, abychom dovolili Pánu Bohu, aby nás operoval. Protože pokud nebudeme v tom vidět žádný smysl, pokud nebudeme prožívat to, co pro nás Pán Bůh připravil, tak to asi i vzdáme. Protože vemte si to, že ten začátek je to zdánlivě nespravedlné. A jenom tehdy, pokud Pán Bůh zazáří do těch našich temnot, tak přestaneme se starat sami o sebe. A naopak budeme rádi, že se ti marnotratní synové prostě vrací. A nebude nám vadit, že my jsme třeba tam o nějaké ty dny navíc déle. A naopak ještě pointa tady k tomu, to jsem slyšel od Vendena, to vám taky musím říct, to se moc líbilo. Víte, co je to ten denár za tu odměnu? Ta odměna, to je Ježíš. Ježíš nemůže nabídnout víc nic než sám sebe. A tak se ptám, kdo je vlastně v životě nejvíc odměněn? Ten, kdo je s ním nejdýl. Si myslím teda taková. Takže si myslím, že ten, kdo s Pánem Bohem žije déle, tak vlastně tu odměnu dostává déle. Takže já bych vám přál, abyste dokázali se podívat na ten život vždycky z trošku jiné perspektivy, abyste se učili Pánu Bohu věřit, abyste se naučili být vděční, děkovat, nebát se rozhodovat, měli jste výhled, naději, a hlavně, aby, když něco studujete o lásce, tak abyste tam nestudovali o to, co je vám svět povinen, ale jak můžete druhým udělat radost. A pak udělat radost sami sebi. Amen.